tomu, že vám není známa žádná přihláška tohoto sňatku, žádám vás, ženíchu, pane Lukáši Sajtle, o vyjádření, zda dobrovolně přivolujete ke sňatku s přítomnou nevěstou, slečnou Veronikou Pátkovou. Děkuji. A vás, nevěsto, slečno Veroniko Pátková, zda dobrovolně přivolujete ke sňatku s přítomným ženichem, panem Lukášem Sajtlem. Děkuji. Poněvadž tímto souhlasným projevem své vůle jste splnili předepsané náležitosti, beru na vědomí vaši dohodu, že budete užívat společné příjmení Sajtl-Sajtlová a prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené.